Takže jsem zase zpět u Chasera, jak jsem slíbil v předchozím videu. Tentokrát už se pustíme konečně do hry, do té příběhové části. Ještě bych na začátek chtěl říct, že tenhle ten let's play nebude úplně tradiční let's play, jak byste ho asi očekávali. Bude to tak trošku vzpomínkový let's play, protože tu hru už jsem hrál mnohokrát, víceméně ji znám naspaměť. A tak vám to budu komentovat trošku vzpomínkově, jak jsem to prožíval, když jsem to hrál poprvé. A taky zároveň vám můžu občas poskytnout nějaký zajímavý informace, co jsem se takhle dozvěděl od vývojářů, protože jsem s nima v pravidelném kontaktu. No, bude to určitě celkem zajímavý, no snad vás to bude bavit a vydržíte až do konce. Jinak taky bych ještě rád připomněl, že tahleta hra po těch svých 10 letech je stále docela hraná, a to zejména po multiplayeru. Ale bohužel GameSpeak, který podporovalo vlastně to síťové připojení mezi těma jednotlivýma hráčema, hru už přestalo podporovat, proto je potřeba si do počítače nainstalovat speciální program, který vám umožní se připojit do hry, která běží na internetu. Tenhle ten program najdete na stránce, teďka nevím úplně, nejsem si jistý, ChaserGame.net nebo nějak tak. Zase, najdete když tak link pod videem a pokud by vás to lákalo zkusit si multiplayer této hry, tak vám v tom nic nebrání. Je to podobný jako nějaký CSko, já tyhle ty hry většinou nehraju, ale Chaser docela je tím svým multiplayerem populární. Takže hodím vám link pod video a zkuste tu stránku navštívit, uvidíte sami, jestli zrovna probíhají nějaký turnaje nebo ne. Ale vraťme se zpátky k singleplayeru, protože Chaser je samozřejmě především singleplayerová hra, která klade důraz na kvalitní příběh, takže se pomalu pustíme do hry. Dáme novou hru a asi si teda dám normální obtížnost, jo. Ze začátku jsem to hrál na lehkou a bylo to jako takový pohodový. V posledních letech už si to hrávám na normální, na těžkou jsem si ještě netroufnul, protože tam fakt stačí pár zásahů, jste mrtví. Takže jdeme a já teďka nebudu mluvit, ať si to užijete. Mimochodem hra vyniká krásnýma filmečkama a dlouhejma relativně na tu dobu. Takže já už vás dál nebudu rušit.
Jinak kdo by nevěděl, tak tohle to jsme my. Jo. To je John Chaser. Nádherný výhled, to mě vždycky strašně na té hře fascinovalo, ten výhled na tu zeměkouli. Takže jak vidíte, jak jsem říkal, ta hra vyniká opravdu dlouhýma filmečkama, což v té době taky nebylo úplně obvyklý u her. Tady vlastně celý level byl jeden filmeček, to je fakt úžasný. No a v té době to bylo opravdu dobře udělaný, samozřejmě dneska už jsou tam vidět samý nedostatky, ale v té době při těch technických možnostech to bylo něco nevídaného. No a jak jste asi pochopili z filmečku, tak jsme se probudili z amnézie na lékařském stole tady na vesmírné stanici Majestic. Majestic, nebo já nevím, jak se to správně anglicky vysloví. No a vlastně celá hra je o tom, že pátráme po vlastní ztracené identitě. A hledáme vlastně stopy, nebo budeme po stopách naší minulosti. Která vlastně nás hra potom zavede při tomhletom pátrání do všech možných koutů světa. Tahle hra vyniká neskutečným množstvím pestrýho prostředí. Není to tak stereotypní. Opravdu se podíváte na různý odlišné místa.
a to jak různě po země kouli, tak i mimo ní, ale já vám to nebudu prozrazovat dopředu, to je ještě spousta času dost. My jsme teda teďka konkrétně na vesmírné stanici a musíme se odsud rychle dostat, protože jak jste viděli, tak po nás jdou nějaký cizí vojáci a chtějí nás zabít a my vlastně nevíme vůbec proč. Tady na to musí já bacha, aby nás náhodou nespatřil, aby nebylo dobrý. Tak ještě, že se vracím k těm superlativům téhleté hry. Já vím, že to je možná trapný, protože ta hra není zase tak dokonalá, já to vím. Ale co je opravdu na téhle hře dobrý a sklidilo to spoustu chvály, tak je taky hudba. Takže se zaposlouchejte do doprovodné hudby, protože je to opravdu něco takového velmi zajímavého, dobře se to poslouchá a zároveň to neruší. Stanice se nám začíná poněkud rozpadat. Vidíte, že už tady v té době fungoval i jakýsi fyzikální model, že tady takhle padají předměty. To taky ještě nebylo úplně u každé hry. A máme zbraň, paráda. Ta hra používá vlastní engine vyvinutý Caudronem. Jmenuje se Clock NT, nebo já nevím, to správně přečíst Clock NT, nevím. Každopádně ten engine na tu dobu mohl konkurovat Quake 3 engineu, který byl velmi v té době rozšířený, nebo Unreal Engineu, správně, dobře. A jak jsem už uvedl v minulém videu, tak ta hra v raných fázích podporovala úplně nejmodernější efekty, které ještě v té době vůbec nebyly běžný. A s kterýma přišel až později Doom 3, někdy v roce 2003. Bohužel autoři od této technologie ustoupili, ale nevadí. Ta hra, i když má tu grafiku o něco jednodušší, než by mohla být, tak pořád má svý kouzlo a já na ní nedám dopustit. A jak říkám, hrozně rád se k té hře vracím. A teď jsem o málem přehlíd. Hrozně rád se k té hře vracím a v podstatě o ní vlastně stále někde píšu na tom svým webu a věnuju si, že chci vytvořit nějaký ten addon, takže jo, tady nám to začíná se celý nám spadat. Radši opatrně. Nevím, co tady na nás může. Schovávání za rohy, takže jako u klasické střílečky, nefunguje tady žádný krycí systém, naštěstí. Je to prostě jako hra ze staré školy. Jinak já si pamatuju, když jsem tohleto hrál poprvé, jak mě tady v tom levelu úplně běhalo mráz po zády. Prostě jak to tady se všechno vybuchuje a rozpadá, skvělá atmosféra. V té době opravdu pro mě to byla jedna z prvních her, takovýhle těch velkých, který jsem hrál, neskutečně mě to chytlo za srdce až a hrál jsem to od začátku až dokonce se zatajeným dechem a úplně jsem čekal, co mě kde čeká. Takže na tuhletu hru mám jen samý skvělý vzpomínky. Prostě to je pro mě je to už co srdcovka, no. Vy mladší hráči už to třeba nepochopíte, že mě takovýhle hry baví, ale tohle to je prostě srdcová záležitost pro mě. Aha, došly moje náboje do prčiny. Já jsem lama, ty vete. Stane se, no. A když jsem se naučil, že ty červený světilka, to znamená, že zamčený dveře, to ani nemá cenu tam chodit. Aha, ale tam jsem to ještě neprohlíd. A ještě omrkl. Tady by taky něco mohlo být. Třeba munice, ta se hodí. Ta se určitě nestratí. Tamhle je to
zavřený, nedá se nic dělat. Takže co vlastně máme za úkol? Ano, musíme najít záchranný modul a rychle se evakuovat, než to tady všechno vybuchne. A ty tam čekáš na mě, je mi to jasný. Teda, ale já mám... Já jsem opravdu lama. Přitom jsem tu hru hrál tolikrát a stejně mě vždycky překvapěj někde. A jo, a už mám 37% zdraví, no to je hrozný. Jinak ve hře taky funguje dneska už nevídaná věc a to je rychlo uložení a rychlo nahrání, takže... Samozřejmě jsou tady automatický ukládání, ale není to na to dobrý moc spoléhat. Je dobrý tu hru pravidelně ukládat. A tady nic. Tady, tyjo, tady bacha, aby mě neskřiply dveře, protože ty dveře vás můžou snadno rozdrtit. Tyjo, kde seš? A to byl headshot. No nic, jdeme dál. Ty zvuky prostě a hudba taková zvláštní a všude se to třese a vybuchuje, to je prostě... To byla úžasná atmosféra v té době. Která hra vám to tehdy nabídla, takovouhle atmosféru. A navíc to bylo sci-fi z blízké budoucnosti, z takovej té nehostinné budoucnosti. A to samozřejmě je něco lepšího než nějaký jiný hry. Tamhle seš. Tak. Tady to zase bude asi muset se rozběhem. Někdy vyskočit někam není úplně jednodušší. Teda chce to být pořád ve střehu. Tyjo, to... Tyjo, tak ten... Toho to teda rozdrtilo. No vidíte, že občas tady ta fyzika těch věcí některých, respektive tady ta fyzika není, jo. Tady je jako simulovaná fyzika akorát. Že to je jako předpočítaný. A občas prostě to zlobí, jo. Co se týče třeba zbraní nebo různých těch předmětů, které se vždycky jako spadnou na zem, ale někdy, když to takhle se skřípne ve dveřích, tak to trošku zazlobí, no. Jak říkám, ta hra není určitě dokonalá, ale rozhodně to stojí za to si to zahrát a zkusit si, zejména vy mladší hráči, pokud na tohle to koukáte teďka, zkusit si to, jak se hrály hry dřív, i když měli svý technický nedostatky, tak daleko častěji přinášeli zajímavější příběhy, zajímavější hratelnost, než ty dnešní současné hry typu Call of Duty a podobně. Jo, kde pak jsi? Tamhle. Nějaký chudák civilista. Ach jo, no jo, no. No, vidíte, no. Nějaký ragdoll tady ještě nefungoval. Nebo jak se tomu říká. Takže jako... Říkám, no. Není to dokonalý, ale... Musíte nad tím přimouřit oči, tehdejší technologie nebyly zase nějaký dokonalý. A ty tajemný zvuky z toho počítače, to mě vždycky úplně mrazilo. Jo, ty jsi tady na mě čekal. Taky se mě hrozně líbilo na téhle hře, že některé povrchy nebo... Některé povrchy mají speciální chování při zásahu a tady třeba sklo, když ho zasáhnete, tak je vidět, jak utíká vzduch do volného prostoru vesmíru, to je moc hezký. Sice to hnedka přestane, nevím, jestli se ty okna jako rychle nějak zacpou, těžko říct, ale zase jo, to prostě v té době bylo něco... Já ho ani netrestím, to je hrozný. A jo, jdi po něm. Tady nic. Já mám takový tušení, že tady někdo někde bude. A
tamhle seš. Jinak tato zbraň je asi jedna z těch futuristických, jak jsem říkal. Protože tady teda můžete vidět, jak ty reální zbraně, které se používají v dnešní době. Protože je to z blízké budoucnosti, tak jsou tady i ty nějaký futuristický kousky. No, vidíte, krásně tady vidět země koule. To se mě hrozně líbilo vždycky. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem říkal, tyjo, to snad už nemůže být dokonalejší ta hra. Snad není pravda. Samozřejmě ty hry dneska už jsou zase někde jinde, ale v té době musíte se zkusit do toho vžít a uvidíte prostě. Země koule je velká, obrovská. Tady tady nic. Tamhle. To tyhle ty dveře. Nic. Takže jak jsem říkal, rád bych toho Chasera prošel od začátku až do konce a udělal mu pěkný důstojný let's play, který zahrne prostě celou hru. S tím teda, že vám tady rád vždycky k té hře něco povím. Z nostalgického hlediska i z hlediska vývoje, pokud budu něco vědět. Nebo nějaký zajímavosti, easter eggy bychom si mohli prohlídnout. To je taky dobrý nápad, že tady pár jich je. Tyjo, ten tam u toho elektrického vedení tak blízko. To nevím, jestli by na ně nepřeskočil nějaký výboj. Těžko říct. Tady nic. Si nejsem úplně jistý. Asi tuhle hru jsem hrál někdy před rokem, no. Vím, že jste měli do nemocnice na operaci slepýho střeva a že jsem si ještě týden předtím tu hru rozehrál a jsem si říkal, musím si to zahrát, aby přišel na jiné myšlenky. Jsem teďka střelil nechtěně. Taky ta hra, co se tady na ní jako hodně, co je čím je typická, tak je tím, jak se hodně lesknou ty povrchy, jo. Možná někdy až nerealisticky. Nic. Krem sem, aha. Tady nějaký řídící středisko. Tady se může něco zapnout, ale opravdu mi nikdy nebylo jasný, co to způsobí. Protože ať to zapnu nebo ne, tak stejně vždycky dojdu na konec toho levelu a je to tam vlastně, nevím, k čemu to je. Jinak jak asi už jste vlastně pochopili z těch záběrů, tak ta hra je celkem lineární, ano. Není to žádný otevřený svět, ale to ani nikdo nečekal. Ta hra si zakládá hlavně na příběhu a ta linearita k tomu prostě patří. Vlastně projdete se po místech, které vám autoři připravili. Nedá se nikde uhnout, občas jsou nějaký odbočky, ale pak je tam vždycky slepá cesta. To ale vůbec nevadí, protože ta hra nabízí více jak 10 hodin hraní, možná dobrých až 14 hodin, záleží na tom, jak rychle to prolítnete, jestli furt běháte. I tam teda jsou nějaký schody a vejtach, ale to se tady asi někde bude spojovat. Aha. Jo, a to jsem na začátku, ano. Tady včel ten chlápek, ten úplně ten první. Jo, a tady jsou ty schody, kudy bychom asi přišli. A lékárnička a brnění, to se hodí. No, už jsem byl zase na tom docela špatně. Epa, ani zásah. Ty, ale radši bych to měl asi ukládat častěji, že jo? Já jsem to zatím uložil jenom jednou. Máme, radši uložíme. Nebudu riskovat, že mě tady někde nějaký překvapí a zabije. Nějaký hangár. Jinak jak jsem zmiňoval, že tvořím nějaký tyhle ty addony, tak na mém webu si můžete stáhnout nějaký levely. Dva tam jsou dokonce singleplayerový. Takže si můžete prodloužit zážitek ze hry. Možná na něco sem udělám vlastní let's play, abyste to viděli.
Každopádně dejte mi vědět, já teďka totiž tvořím ten, dejme tomu takový přídavný addon, který bude shrnovat vlastně nějaký dějový události, které se odehrávají před touhletou hrou. A tak mi dejte schválně vědět, jestli by vás třeba zajímalo nahrát nějaký video z vývoje. A budu tvořit nějaký level, tak bych vám mohl udělat komentovaný video z vývoje. Samozřejmě nějaký video už jsem z toho svého aktuálního projektu dal na internet, najdete ho mezi mýma videama. Jmenuje se to Freedom for Mars. Tomu počítači už trošku hrabe z toho, jak je to tady zničený. Jo. A jako se nám tady naklání, no. Já myslím, že jsme si měli pospíšit, nebo nám to vybuchne pod nohama. Ta stanice už to vypadá docela bledě. A tamhle už vidím záchranný moduly. Směr k záchranným modulům. Doufám, že tady na mě nějakej zbyde, tady všichni se evakuujou a co já, tyjo? Jo, to tam slisovalo. Mohl jsem si ušetřit ty náboje, co jsem do něj střelil. No, nevadí. Koukám, že brnění, ale mohl jsem si ho vzít, kurně, a to je jedno. Radši pryč, nevím se tady moc dlouho zdržovat. Už to tady vypadá, že to tady vyletí do vzduchu a... Co pak, že? Ty vole. Čá to tady být dost nebezpečný. A slava! Jdeme honem pryč. Pryč odsud. Takže máme tady další filmeček. Hodně na té hře se chválili, teďka uvidíme ve videu záblesky vzpomínek hlavního hrdiny. To bylo černobílý takový snímky, to je moc hezky udělaný. Škoda, že to nevydrží úplně celou hru, ale tady minimálně v té první čtvrtině hry to má neskutečný spát a člověk opravdu, když to nezná, tak opravdu je zvědavý, jak se to bude dál vyvíjet. Je to hra, říkám, založená hlavně na filmový zážitek nebo... Je to sice hlavně střílečka samozřejmě, lineární ještě k tomu, ale to vůbec nevadí. Důležitý je ale hlavně příběh, který se hodně inspiroval ve velmi známým populárním filmu, dneska už kultovním, Total Recall s Arnoldem Schwarzeneggerem, jestli znáte, tak ta hra si z něj vzala hodně a jsou si ty příběhy hodně podobný. Takže kdo jste neviděl tenhle film, určitě si ho taky zkoukněte, to stojí za to, to už je klasika. Takže stanice Majestic se nám poroučí k zemi. Nejspíš nám vybuchnul hlavní reaktor a stanice je Vejpůl. A už se nám rozpadá. No a já koukám, jak dlouho hrajeme a si myslím, že ten jeden level vždycky bude tak akorát stačit na to jedno video. I když možná bychom možná ještě ten jeden level mohli dát. Co myslíte? Dáme? Já myslím, že bychom mohli. No, to asi nebudou Perseidy tohleto. To je s náma to smlouma. Jo? Se letí v atmosféru. Takže tady je zajímavý, na to upozorňovali sami tvůrci, že tam na tom panelu jsou souřadnice. Ono v podstatě není jasný, kam to spadne, nebo to město, kam spadneme. Tak ono vlastně ve hře není definovaný, kde se nachází. Ono takový město vymyšlený v budoucnosti. Ale je to teda někde v Americe, podle těch souřadnic. To jsem dlouho nevěděl. Ale dalo se to čekat přirozeně. Takže jsme spadli někomu zrovna do baráku.
A to se asi těm nájemníkům moc nebude líbit. To je nějaká chudinská čtvrť. A tady zrovna budou ty záblesky minulosti a to je právě moc hezky udělaný. Scott Stone, jedna z hlavních postav, ale to uvidíte dál. Ta hra má občas pár dobrých zvratů, člověk neví pořádně, jak se tomu bude odvíjet. A samozřejmě já, když jsem to hrál tehdy v angličtině a já anglicky neumím, tak jsem pořádně nevěděl, co se tam mluví, takže já jsem byl pak úplně překvapený z toho, jak se ta hra dál vyvíjela a kam mě třeba zavedla. No, každopádně jsme spadli na nějaké chudinské čtvrti a tady ten chudák to asi nepřežil. Co napad? Takže co to máme za zbraň? Krásná dvouhlavňová brokovnice, no prosím, no, můžete si přát něco víc. Tady těch zbraní je tolik a jsou poměrně hezky udělaný. Jo, ale zase mě čekal, jo. A další kousek do sbírky. No, Uzi, pěkně. No, já nevím, co to je vlastně, Ingram tady píšu, nevím. Já se v těch názvů zbraních vlastně nějak nevyznám, jo, ale... Ale jenom 13 nábojů, tak si to budem šetřit. Tady mám 16 nábojů, tady mám nejvíc, 223. No, tak to jedem dál. Já se nám to taky rozpadá, to jsme přešli z jedné nebezpečné zóny do druhé teda. Stop him. Jo, tam je někdo poblil zeď, tyjo, to jsou prasata lidi, tyjo. A to jste nečekali, co? S takovouhle zbraní tady na vás. Máte nějaký pistolky? Jinak ta umělá inteligence samozřejmě je poplatná době vzniku té hry, jo. Nemůžete čekat od toho nějaký zázraky, ale... Zase najdou se občas situace, kdy vás jsou schopný obejít třeba, nebo vás překvapit zezadu. A tady těch nepřátel je teda ve hře poměrně dost, takže střílení si užijete až. Tak co, najdeme tady něco užitečného? Měl za zbraň. Měl pistoli. Takže máme pistoli ještě. No jo. Pistolka. Přebijem. Jako ty zbraně opravdu nejsou vůbec špatně zpracovaný. No a tady máme zrovna jeden easter egg, jo. Tam můžete nahoře na budově vidět logo a nápis Cauldron, což je tým, který stojí za vznikem téhle hry. Takže by tohleto byla Bratislava budoucnosti, ale tomu právě nekoresponduje to s těma souřadnicema, no. Který byly na tom panelu v tom záchranném modulu. Každopádně to vypadá, že v tom roce 2040 něco, kdy se ta hra odehrává, že Cauldron se vyvinul v megakorporaci, která má pobočky různě po světě. Tady asi nic. Jo, tady se to... Jo, viděli jste. No teď říkám, no, prostě takovýhle efekty žádnej předtím snad hře ještě nebyly. Tady je ta nasimulovaná fyzika, ona je předpočítaná, já člověk když do toho vidí, když dělá ty levely, tak ví jak to funguje, tak ono to je předpočítaný, ale vypadá to moc hezky, je to efektní. Tady nám se taky nějak rozpadá. Jo.
Samozřejmě, dneska by to už vypadalo zase jinak, ale... Tak pojď, pojď. Když ta zbraň přes tu optiku střílí tak nešikovně. Horší, že tady do té zbraně už tady nenajdu munici, to je... Já mám taky tušení, tady za rohem někdo bude číhat. Jsem to čekal, já to věděl. Jako nemyslete si, že když jsem tu hru hrál už mnohokrát, že vím, jak kde co na mě kdo vybafne, jo? Nevím, jo? Taky si to nepamatuju. Tam máme nějaké letadlo, škoda, že se nedá ukrást, ne? Odletí. Tělo ostřelovač. Teda, ale tady to pěkně bombardujou ty trosky. Teda, ale vybuchuje to všude. Panečku, tady v tom městě bude dneska pěkný chaos večer. Teda, ale koukám se, rozhlížím se a nerozhlížím se, kde kdo na mě střílí. A už jsem, už mě došla munice. Tak brokovnici bych ho asi nesejmu. Ale tady tím by to možná šlo. A, nedá se ze střely, škoda. Nedá se vzít. Neprotáhnu ho skrz mříže. Kam pak utíkáš? Kurde, já zase došla munice, to není snad! Je! Panečko, když se zavřeli dveře, já už se tam nedostanu. Ano. Tak tady nic. Schválně mi napište do komentářů, co si o téhle hře myslíte. Na to, že je to hra ze Slovenska, víceméně jedna z těch, jedna z prvních největších, větších, těch větších her, tak si myslím, že Slováci to zvládli velice dobře. A já jako fanoušek by byl strašně chtěl, tady ale čeká. Já jako fanoušek bych strašně rád pokračování. Ta hra se tomu úplně nabízí. A... bohužel teda... bohužel to pokračování zatím není. A asi jen tak nebude, protože... Caudron se dostal do finančních potíží, musel propustit teďka většinu zaměstnanců. A vlastně dosud teďka dělali už jenom pro Activision na zakázku nějaký lovecký hry. Teďka nedávno, zrovna před pár dnama jedna vyšla a chci na ní udělat taky let's play, tak uvidíme. No, ta brokovnice, paráda. Jeden zásah. Tak, tam má dobrý efekt. Takže to pokračování prostě v nedohlednu a i když teda autoři by rádi u toho pokračování udělali, tak dokud se nenajde nějaký vydavatel, který zaplatí ten náročný vývoj, tak asi se nedočkáme. Měl jsem ale možnost nahlídnout do koncept dokumentu pro druhý díl a určitě by to stálo za to. I když některé věci bych si možná představoval trošku jinak. Takže budeme držet palce, aby se z toho Caudron vymotal a zase se vrátil zpátky k těmhle hrám, protože určitě je to velká škoda. Samozřejmě ta brokovnice na dálku nemá takový účinek, než když střelíte zblízka. Já vám tady zase větvej, vidíte ty cesty, aha?
To jsem přesně chtěl, tam jsem to nemohl sebrat z druhé strany. Tak... To je ono. Claudia. Což je zase prej jeden z easter eggů. Ty nápisy po stěnách tak často odkazují na skutečné osoby. Například příbuzný autory. Takže... To jsou takový skrytý vtipky, který prostě pokud víte, kam se kouknou. A na tebe pěkně, dvojitá rána. Tak. Že rozhodně to není jako obyčejná hra. Jo, tak já vám to teda vypukuje. Řeknu vám, že to město bude asi dneska pěkně zničený. Já občas žvaním nesmysly, no ale tak mě omluvte, co pak kdy tam... Jak se otočili, ty viděli jste? Ne, jak kdyby mě vytušili. Tak. Pěkně na tři rány, tak po kom pak se tady stříleli? A jo, to je nějaký vyřizování účtů mezi mafiánskýma rodinama, jasně. To jsou nějaký odpadlíci tyhle ty a tohle to jsou zase z té rodiny. Ale to zase nebudu předbíhat, to uvidíte. To se zamotáme i my, jako naše hlavní postava. Já nejsem moc zvyklý běhat, jo. Takže se trošku courám takovou normální chůzí, ale občas popoběhnu. Jsou přesně ty záblesky, to taky byl velice zajímavý nápad, prolnout to takhle přímo do hry. Záblesky vzpomínek. Protože my jsme o ty vzpomínky nějak přišli. Ale my si ten příběh nějak postupně rozeberem. Jo, on čekal tady na mě. Riders, to jsou oni, to jsou tyhle ty v těch modrých vestách. Kde pak jsou tady ty, takový ty odpadlíci. Tam by se nám hodilo pár věcí, jak se tam dostat? Musím obejít. A další vzpomínky. To bude ten Scott Stone, co byl v tom videu, v tom filmečku. Jo, lidi tam křičej. Ten vlak to asi napálil někam. Pěkně hořel, ty ale mi už zase došla munice. Hoši, se mnou si nezahrávejte, já jsem zabiják. Jen co si vzpomenu na tu svou minulost. Chaser není žádná padavka. Vlastně nějaký vzpomínky. Tady jsou, ale ty já zrovna nepotřebuju, ale tohle to potřebuju, co se hodí. Tady něco není? Není. Taká munice nebo něco. Tak jsme se dostali na konec dalšího levelu. Čeká nás další, zase poměrně dlouhý filmeček, takže já to nechám určitě dojet. A zase vám do toho budu snažit co nejméně mluvit. No a kam jinam po takových zážitcích než jít do kasína, že jo? Do baru. Jsme vlastně ještě neslyšeli hlavního hrdinu promluvit.
hodně jako se té hře v době vydání vytýkal dubbing, ale mně se jako ten dubbing celkem líbil, není to nejhorší. A hlas hlavního hrdiny je prostě takový zajímavý, charismatický, nezaměnitelný. Pane jo, to je kasino. Já koukám v tom městě, že jsou sami drsňáci, tyjo. To jsou postavy. Tady asi normální obyvatelé asi nežijou. Boss, this is Tommy. There's somebody here who might just interest you. Chaser. Jo, Chaser. Ano. Jsme to my. Jo, super. Tak tady se určitě Chaserovi bude líbit. Jak moc pěkný světelný efekty, no. To jsou ty projekce a vypadá to taky moc hezky. Tak jo, sedneme si a dáme si pořádně do nosu. Musíme to ožrat, tohle to se nestává každý den. Whisky and ice. Who are you, Chico? I ain't seen you here before. For the last few hours, I've been called Chaser. Same name as the guy on TV. Actually, I'm sort of afraid the TV guy and me might be one and the same person. My memory only goes back a few minutes. The only thing I remember is landing on this barrack, and then these pathetic beggars, Well, you came to the right person. Nobody knows more about this slum than old Mike Gomez. I could tell you a few things. But not here. Follow me, Chico. Follow me, Chico. A little paranoia. Tohle to slovo Chico, to co mě hrozně zarylo do paměti. Díky téhleté hře. Whatever you do in Montauk City, watch out for the number 6. You never know where some sonny from the family is beating around. So you're something like the black sheep of the family? Why don't you turn your back on them and go your own way? Well, yeah. If it was my choice, I'd be long gone. But the family isn't very enthusiastic if some son decides to go his own way. We all got this small metal beast implanted inside us, called a spider. To jsme si moc nepomohli, no. Get too far from the city. Utekli jsme z jednoho maléru a rovnou do druhého. Can't you get rid of it somehow? Měli bychom odsud rychle zmizet. Chico, the only thing you need is my advice. Turn around. Make a break for it through that door and don't stop till you see the first palm trees. Get out of this city as fast as you can and while you still can. But what do you mean? I... Hear me, Chaser. You are the perfect candidate for a spider. And if you don't split this popsicle joint, there's a probability close to a certainty that you'll get one. Tady asi někdo přebral. To nám dobře motá. So, Tommy wasn't wrong. Mr. Chaser in person. It's my honor to welcome. Řeknu vám, tohletoho chlapíka bych v reálu potkat nechtěl. To je opravdu hodně nesympatická postava v téhle hře. Here recently, but nobody recognized him. Whereas you, Mr. Chaser, were recognized even by Tommy. This isn't happening. Don't be so simple, Mr. Chaser. Your fame and price increase with every news report. Murders, hijackings, and now Majestic. Man, you are a gift from heaven. War with Yakuza is about to start, and a guy with your skills can only be useful to us. It sounds like I don't have much choice. Follow me. Tak vám řeknu, že cestou do baru jsme zabili tolik lidí, že nevím, proč teďka si toho chlápka neodklidil z cesty a nepokračoval si dál ve své cestě, Chaser. Ale tak o tom by to nebyla potom hra. Musí to mít nějakou zápletku, nějaký zvrat. Green Lakes, 11 Delta.
Subject prepared for operation. Tak tohle asi bude bolet. Tohle bych teda nechtěl zajít. Další vzpomínka vyplula na povrch. Was quite abnormal. Jak abnormální. But for a while there we thought we were gonna lose you. But it came out okay in the end. Welcome to the family. Make yourself at home. Oh yeah, I almost forgot. Don't leave the city. The item in your neck can cause some trouble. To by mě asi urvalo hlavu, to je fakt. From now on, you gotta be damn careful. The spider has something like a switch. If you try to go against Valero, or commit some other hot-blooded stupidity, he can blast you. What should I do according to you? The point is to keep quiet and do whatever they want from you. After a few successful jobs, they'll leave you in peace. Then there'll be time to get rid of the spider and vamoose out of the city. And now get up, Chico, and follow me. They're expecting us in the kitchen. Vám ta atmosféra v té hře jako je taková hrozně tísnivá, beznadějná. We got a message that the Japs contacted. To mě strašně líbilo, taková ta vize té pochmurné budoucnosti. His presence in Montex City can be jedna z věcí, která mě k té hře přilákala, láká do dneška. From the third floor of this barrack, you have a wonderful view of the flat where the Japs will meet the man from the islands. The good news is that they're just removing debris from the falling Majestic. Aha. The bad news is that it belongs to Yakuza. No, nestačí, že tady je mafie, tak je tady ještě japonská Yakuza. V téhle hře opravdu najdete všechno. This is a big problem. If they find out they're wired, the whole mission will bust wide open. It's got to be done without a single shot. Mr. Chaser will sneak in and by means of this facility find out what Agawa is preparing. How do I get inside and how can I orient myself afterwards? Our building plans were supplied by the main engineer of the construction company that's doing the repairs. Gomez will be in the car monitoring the position of your spider on the computer and will guide you if you need it. Can my exact position be monitored using the spider? Only for a short distance. The spider's signal isn't strong enough for us to locate you in HQ during the whole mission, which is why I gotta come with you. But a signal for your spider to explode, I can send all the way to Alaska. Got that? So if you have no further questions, then go. Takže přecházíme do dalšího levelu. To je parečku kára, co? Okay, here we are. Do you see the house? That one with the scaffolding next to it? Yeah, I see it. That's your target. The actual meeting will take place in apartment 35 in the opposite building, which means the best place for wiring the two will be the bathroom or Ogawa's workroom on the second floor. Don't make any noise, and watch out that nobody spots you. You copy? I'm not deaf. I hope not. We didn't find out how many security cameras are in the house, but we know they're not infra, so you'll be able to play hide and go seek in the dark if you have to. There should be four security guys, but if my guess is right, two of them are slackers. The other two will be at the house.
I assume the only route is through the side entrance around the two slackers. Yeah, that's right. I don't think they'll be leaving the main entrance open during the night. I'll see you on the locator. Once you get close to the door from the other side, I'll distract their attention. Okay. If you get lost inside the building, I'll call you and give you directions. So you got all the necessary information. Now it's up to you. Oh yeah, and one more thing. If I hear any alarm, any shooting, or you get more than 300 meters away from me, you got three seconds to pray. You're a funny guy. A real barrel of laughs. Just remember what I'm telling you. Před náma je stealth mise a já nevím, jestli mám ještě projít, protože nevím, jak dlouho nahrávám, no ale nedá mě to, asi to ještě projdu a zkusím to nějak projít. Takže se máme dostat tady do toho baráku nepozorovaně a tady asi se nedá jít, to škoda. Říkám, no, to je ta grafika, nebo prostě takový to... Ne snad ani o té grafice, o to nejde, ale... O to, že tady si ty autoři dali práci a vyhráli si prostě s detailama... S možnostma tehdejší technologie, těch technologií... A to se mi hrozně na té hře vždycky líbilo, jo. Tehdejší ty hry vždycky vypadaly strašně prázdně, nebo... Byly takový prostě jenom holý stěny, ale to tady není. Tady to je prostě všechno takový do detailu propracovaný. Nějaký... optický kabely, nebo že to tak svítí. Takže to má prostě takový kouzlo a má to kouzlo prostě do dneška. No. Ta grafika už prostě je zastaralá, ale vypadá dobře. Pořád. Po těch letech. Musíme počkat na signál. Co to bylo? Nevím, I'll take a look, you stay here. Jasně. Honem kolem. Jsem tam. Já si to radši uložím teda. Okay, I'm inside. Great, take the door to your left. Tady jsem fakt nikdy nebyl. Za tu dobu, co to hraju. Ani nevím, že tady je záchod. I hear a lock opening. Quick, find a dark corner and make like a mouse. Sorry. Goodbye, Chico. Co jsem udělal, vy kurňa? Já jsem to zvládl. Tak znovu. Okay, I'm inside. Já se neubráním někdy, nebo nevyhnu tomuhle. Co jsem měl udělat? Okay. Jste? Aha, já jsem myslel, že tady od těch dveří tam někdo vyjde, že tam byl slyšet ten kód. Aha, ty vole, tady si to radši uložím, ty. Tady budu ukládat jak zjednanej, ty. Kamera je mimo provoz. OK, jsem tam. Jsem tam, Chico. Že kam teď? Je to jako nějaký bludiště. Potichonku jako myška. Okay, now go up the stairs. A po schodech. Když nám to tak říká. Ale měl bych asi mluvit potichu. Aby nás nikdo. Aby kamera mimo provoz. Kamera mimo provoz. Dobře, už se vracím. Zamčeno. OK. Kam v téhle hře je skoro všechno.
second door on the left. Walk to the end of the long corridor. Watch out for the camera. Now left. Druhý dveře na levo, dobrý, asi jsem správně. Opravdu, tahle hra vám nabídne všechno a... Když to pro, možná pro někoho je nepochopitelný, tak já prostě se budu opakovat. Pro mě je to srdcovka jako pro jiný třeba Half-Life. Takže... Kam pak jdou? Kam mám jít, kurně? Co je to? Co jste čekali? We don't got the whole night for this. In a few minutes, the jig will be up. I can't do anything. There's a couple of painters here. To kam mám jít? To mě jako dá uvidět, když tam půjdu. No ale moc to tady. No je to pěkně namalovaný, ale... Tyjo, tam je kamera, jak tam mám jít? Kurňa, zrovna. Zabírá ty dveře. Okay, you're going the wrong way. Good man, go up the stairs. Jdeš špatnou cestou, good man. Dobrý. Je kam teď? To je slepý. Now down the corridor, right to the end. Teď jsem to nestihl přečíst, kurňa, jak nevím vám jít. Tam asi ne. You're going the wrong way, get back. Bože, já jsem taky popleta. Radši uložíme. Jsem taky dlouho nevěděl vždycky, co se mnou stane, když něco popletu. A že hnedka zemřu. Tak jsem nevěděl vlastně, co mám té, že má v sobě teďka implantovanou tu výbušní. Takže když něco nebude, když něco zmrvím, tak mě oddělaj na dálku a... To jsem taky dlouho nevěděl, protože já samozřejmě jsem to neměl tehdy s titulkama a s angličtinou jsem to nerozuměl. Takže jsem nevěděl pořádně, co se tam děje. Teď už to vím. Hey, are you sleeping? No. That's a guard from security. Don't wake him up. Kurňa. Jak jsem se zbudil? Who the hell are you? Men, we have an intruder. Get over here. A je po mně. Já se sorry. Z toho. Goodbye, Chico. Ty, jak se ho měl obejít. Na nic, tak jdem znovu, no. Kurně, a kudy jsem to šel? Tadyhle tudy. OK. OK. Jsou ale taky dveře tam. Not that door, Chaser. Špatný dveře. To teda obejdu tady tudy. Teda tak, už jsem tudy šel tolikrát a... Hey, are you sleeping? Nikdy si to nezapamatuju. No, that's a guard from security. Well, don't wake him up. Left to the end of the corridor. Move, we're almost there. Wrong door. Špatný dveře. Good. Good. A jo, right, doprava. In position. Ano, we're lucky. We just managed it. Budeme odposlouchávat šéfa Yakuzy, jo? So, Ogawa-san, you wanted to talk to us. We need help. A few years ago, the whole city was at our feet. We controlled the police, the mayor, and even the senate. Our business was going well. Montauk City was booming, and it was truly a jewel of the North. The percentage of our taxes transferred to the islands was the basis for the current immense power of the Big Dragon. The Big Dragon does not forget, Ogawa-san. Yes, thank you. Má dobrý brnění. 5 years ago, after the big fire, all our power vanished in smoke from the ruins of Little Tokyo. Overnight, we lost practically everything we had been building for years. The entire district was reduced to ashes. And then, we were on our knees and pressed under the earth. Hector Valero emerged here and took over most of our activities. I believe that it was he and his people
who were behind the fire. Are you not overestimating Valero's power? The fire started in dozens of places at the same time. It was hell. Firestorms in the streets. Hundreds of people simply evaporated. I survived an earthquake in Los Angeles in 2145. What happened? When we're the whole them. City crumbled the room. Into the sea. I can't this locate them from was here. Worse. Get to the workroom. I'll navigate you from there. Začíná se to vyvíjet zajímavě. Go left to the end and then via the big door. Radši uložíme. Říkali něco o velkých dveřích. Taky tuším, že tady někdo vyjde. Počkat, až přejde. Že by sem? Sem ne. OK. Aha, tam mám všechno, to je jasný. I believe that his friend from Mars helped him with it. Byl taky hodně zajímavý, že jak jsem člověk nečet titulky, když jsem to poprvý... I do not know what I should believe. How else could he deprive the big dragon of his city overnight? Až to skončí. And now John Chaser reputedly works for him. Chaser? But he on the other side. This contradict whole theory of Martian connection. I'd rather suspect Stone or Thornton. Chaser, get out of there. They've located you. Valero? I thought this was Mike's frequency. It was. Get out of there. The cops will be on top of you any minute. Don't force me to use the spider. Get out! Chaser, you can't leave the building the way you came in. I can see people from Ogawa security returning to the building. Terrific. Calm down. There's an open window in the room next to the bathroom. I can see it from here. What, are you kidding? You want me to jump from the window? That's right. Just underneath it is some scaffolding you can use to climb down. Ale to jsem chtěl říct, že... Já jak jsem nečet ty titulky při tom prvním hraní, protože jsem neuměl anglicky. Tak já jsem velký fanoušek taky sci-fi, že jo. A mě ušlo vlastně, ušlo to, že tam je nějaká spojitost s Marsem, že jo. Já jsem to bral prostě hru jako z blízké budoucnosti, že se dobře hrává na Zemi. A teď prostě, když jsem se poprvé dostal na Mars, nebo na to, co vlastně uvidíte, to ještě předbíhám. Tak byl strašně šťastný, že to, že taková hra vůbec existuje, jo. Že je to vlastně strašně podobný naší době, ale už si to pohrává s tou myšlenkou toho, že lidi osídlejí jinou planetu a takový, takže to jsem byl strašně unešený a bylo zase jedna z těch dalších věcí, které prostě mě na Chaserovi strašně baví do dneška. Takže mise splněná. Sice tam byly dva fajly, ale tak jsme to nějak zvládli. Tady je nějaká chyba. Nám chybělo v záběru auto. What happened to the transmitter? I don't know. All of a sudden Valero was on your frequency and told me to get the hell out. And just when the Japs were starting to come out with some interesting dirt on him, so it really stinks, eh, Chico? Did you pick up any info? Yeah. Ogawa said that Valero had something to do with some Martian connection. Do you know what that is? Tady o tom mluví, a já jsem to tehdy... Couple of guys believe that the Mars Corps company, or its president, the honorable... Pochopil, až když teprve se člověk dostal tam do té poslední třetiny hry. Ale tak to sami uvidíte, já nebudu předbíhat. A to vás nepřipravím o překvapení taky. Illegal projects? It's a conspiracy theory. There's a rumor that the company has been holding back on the terraformation of Mars, so the money can flow into other illegal projects. Tomu člověk nerozuměl, a pak byl o to víc překvapený. Škoda, že už ty časy nejdou vrátit. Byla doba nádherná, kde když jsme hráli tyhle ty hry, když byly nový. V tom roku bylo spousta dobrých. Sorry, Chico, I keep forgetting about your memory.
Commander Castor and his militant band, the New Age Messiah, fighting for the freedom of Mars. A další vzpomínka, moc hezky udělaná. No jen tak pro zajímavost, tady ta základna, která je v tom záběru teďka, tak ta bude v tom prequelu, na kterém pracuju. Sice poněkud upravená, aby to trošku vizuálně odpovídalo. Je to vypadá. Did anything happen? To byl nějaký. I don't know. Bojovník, nějaký voják. Some visions. What do you mean visions? You've been doing drugs, Chico? If Valero finds out you're using, he'll put you on ice. No, I'm clean. The first one happened when they were stuffing this spider in my head. I saw a man in black, a commander of some squad before the action. I think it was Stone. The guy the two Japs mentioned. Could be something from my past. Memories. I don't know, Chico. I'll ask a couple of people what they think. Chudák, neví, kdo je. A... But stay out of Valero's sight so he doesn't catch you when you pass out next time. Pass out next time. No. This is the biggest and last water treatment station in MC. The only source of clean water in the city. Half an hour ago it was in our hands, and that's the reason you're here. Who's behind it? This attack was the work of the Raiders, an armed band controlling the black market on smuggled iceberg water. The first results of video analysis show that they brought a large number of barrels for the transport of chemicals. They probably got hold of the waterworks with the aim of contaminating the source. We suspect their goal is to acquire the monopoly for drinking water from icebergs to gain the power over the city that we currently hold. So we have to strike immediately. The waterworks has only one entrance from the north. Sanchez and Franklin, you take the sniper rifles and climb up there. From there you'll cover our people, is that clear? Vaughn, you lead the entry team. Teams Alpha and Bravo will follow you. The aim is the elimination of all raider units and securing of the waterworks area. The barrels with the chemicals represent a huge hazard. Under no, repeat, under no circumstances can they go in the water. We don't know what they contain and we can't afford any risk. The waterworks must be secure as soon as possible and operational, is that clear? Then move out! Get moving! Máme další level. Their defense is too strong. They got snipers covering the whole area and we can't get in. Chaser, we need you to get inside and open the gate for us. Bypass the area and find an alternative way in. We'll keep them busy in the meantime. A group on the left. No. Já myslím, že už to tady hrajem celkem dlouho, takže už to bude asi více jak hodina, což jsem ani neplánoval. Takže já to tady teďka ukončím, uložím. A jestli jste to vydrželi koukat až do téhletej chvíle, tak vám moc děkuju. Zkuste se po téhle hře podívat, pokud jste ji nehráli, a já budu rád, když navštívíte i moje stránky Chaser.cz a budu se těšit u příštího videa. Čauky. Takže. A nebo ač říkat čauky, tak to je z ní blbě, tady. Děkuji ještě jednou a čau.